nastoupí proti sobě vlastně manšafty Ačkový, jak Kláštelce, tak Gunvalda. Kde pak jsou pravodnáři? Rozhodčího Špačka z Mistrovic, který tímto vítám. Po 45-minutovém poločase by jsme udělali takový change. Když si vzpomeneme na to, že jsme kdysi hrávali společně a na konci po zhruba 16:15, 16:30 by si to rozdali veteráni a nebo dřívější hráči obou dvou manšaftů. Takže já tímto považuji dnešní akci za zahájenou, přeji vám příjemnou podívanou a pěkný sportovní zážitek. Nejen sportovní zážitek. Jasná hnedka na úvod, ještě si dovolím vás pozvat, kteří už jste dorazili teď, na bohatý občerstvení, který tady máme připravený, na skvělé občerstvení, jak jídelní, tak pitný. Dovolím si vás pozvat i na foodové atrakce pro nejmenší pana Bíkského, který nám tady připravil. Takže věřím, že využijete jeho nabídky. A teď už do toho nebudu kecat, protože všechno je připraveno k zahájení letního utkání Sokol Kášterec a AFK Gunvald. Koukej, ty makáš. Kurna, včera jsem vás neožral, tak... Já vím. Ty reš od vepředu. Pojď, Davide, pozor. Se ti uhnu, no, když říkáš. Kone, od čeho máš ten praporek? Je tam! Tak to byl fofr. To je super úvod. Sakra, to je rychlý. Pojď, cukni! Cukni mě, pojď!
Vede uhni s mělým objektivem. Rameno tam bylo. Ale přelečené je? Pojď ti potáhni to, asi můžeš. Víte, kdo bude důležitý snímek, nicméně. Jsi schopný nám dát mikrofon u toho spánku? Není mikrofon, jestli je v boudě, tak jo. Tak bych přišel do boudy. Hej, takhle. Takže tam je počátek, že přijdeš, jo? A jo, zkusím najít, no. Jestli tam je. Prosím tě, uhni. Pojďte na to daleko, máme to, pojďte jeden. Pojď si, Míšo! Skos! Ale tak ty, Míšo! Dobře, Karlo, sám! Hele, jdi, Karlíku, pojď! Pojď,
Nepobarej se za břicho! Optika! Kaši, ty to taky jedal. Ty vole, vůbec ne, proč jsem mu to říkal? To mám zařízený přízo taky. Mě napadlo, že to je prostě rozdílnější. Hola, máme hlavu! Don't tell me.
Mě přinesla, to je 7 hodiny. Začák tady, co? Dobrý bal, výborný bal, tenhle. Pěkně, Michal. Karel to má. Na co vody, prosím tě? Máš chlastat. Bráňo, nedával od nás dole. Co? Nedával od nás dole. Já? To je šibenice, vole. Je tam? Ne! Rychlá odpověď, dobrá odpověď. Kdo pak, Míša? Míša. Tak vlastně a ráj. Já jsem udělal. Zára, zára!
aby se zase vykluvá to ptáte rákama. No, jako... Jdeme takto? Ne, já tady stojím, vole, už jsem tím. Ty mají na sejší zejí. My jsme tam měli zase tři drinky. Tyhle, my jsme to ukrali Michali Šikavit a jsme ho ochutnávali. Začíná pršet. Thank you.
Brownek, ne. Jo, to je hlubo. No právě, no, ještě hlubně tohoto fandění. Tak co si tam... No. Čel! Co ta ruka v kapsách? Čau. Co až po výkonu. Ještě přeplněný po kafičku, po čajíčku. Nechci vás vůbec bude dostatek, jo? No, první zákrok dobrý, no. Čiliště.
Je to hezký, když padají góly. A Míra Křivu na střeši dělá komedii. Vymávali. Pojď tam, pojď tam. My? Já jsem až ani stejně jak nepoznal. Je taky nějaký volepanej. Mu nějaké zarostlé, jsem byl úplně v šoku. Ona jsem neviděla. Je tam, jo. A Vojtu zase nemohla najít, ten zase vypleskané. Kterého Vojtu? Na našeho. No tak. Já jsem zvyklá na to, víš, jak mnoho nevostného necelo. Jiřin taky náš, jak se má na žiletky. Čepici někde má Vojta pro tebe. No, a vy vlastně samo včera. Mimo užádně místo občanky srdě z Čepici. Nechali ale u nás, nestradil. Nechali dobrý, to je lepší. Zas občanky srdě. Ne, jako by tady ještě, že vždycky. Mobil.
co akce to nové mohlo být. Sám, záda, přijdu, záda. Já si tu auto, rozhlas, lampa. To je vlastně něco. Zára, zára! Zára, zára! Zára, zára! Zára, zára! A tak to je možná nějak. To je to maska, seč ne? Maska. Nebo plaštrace? Tam olí, jo? Plaštrace. Jo. To je možná. Já jsem teďka seděla s tou filmovou, tu mám už toho jady. Jo. Velká normální, já jsem to takovala po kvůli. No, ona je... Se změnilo, ne? Já jako... No, tak já s ní víc. No úplně, no, tam je, kdyby řekla, no. Já jsem tak nějak nechtěla ptát, ale vím, že jednou už to přijela a bude přijela to spát. Já jsem tak chtěla taky. No, jo, no. Ne, ne, ne. To spát. A jste říkala, oni mu taky mě tak všechno tak jako nějakou bráli. No, to je nějaký. On spíš uklouc. Nebo ty doby bych řekla. Od té doby bych řekla, že jako... No tak oni si se navštěvují, tak jako proč ne, a teďka proč můžu. Jinak tak asi nevydám. A to spíš asi Radek, ne? Říká Jirko. Možná. No a Jarda, no tak... No, no Jarda říká, Láčka, že ho lituje, že... Že je takový mezi fůl, že Radek zase takové něco, že on něco potřebuje, tak prostě si dělá. Tak sousedi si pomáhají, že prostě jak pomáhají. Napišu tam Jarda, co on to je. Není pasi a pak mám, že ho kvůli kámo. Nemá nic, ona mu nadá, že mu je svítáme, že on to nedělá. Že on se tímhle živí, že on ho dělá. Já už ty dvěmeška. Tam jsou Jarda, co už se chtěl dohodit, ne? Dneska by mám ten dekl tam a nemá dětička. Říká nám to schodiště, výborně. To máme rozšetání, že táto se bojím už asi nepřijde říct, protože on toho má jak dělat. Takže teda radši to bude zpěctivění. No on právě, no. Tohle pět si je finále. Jo, může. No. A nemá pracovní dobu, on dělá furt. Říká tohle radši, že to nebude. Je doma. Volta-se. Tá, senhor.
Já nevím, vlastně nevím, to mě jako neznám, neznám. Hlavně překvapilo, že jsme vyšli to tak jako, že takhle... Mě taky vezmeme. Vidla, teď jsem si musel vlázit, ale tam... Ale nebudem se. Takže jak to sledete? Jako, že jsem nebyl pod oknama. Já myslím, že to naučil, že ještě jenom, ale jsem se tím myslel. Víš, co mám natrénováno, že dal jsem si pořádný oběd. Já už ne. Ty mohli kovinu a ty pokoji. No, už se mluvil trošku. Takže mi je bude 70 a... Já bych si to tady udělal. Se hraje potom. To už nejde. To se hrál. Hrával by na to měl, ale... Sám, Míšo, jen se nepřepínej, v klidu, Míšo, v klidu. Co, nemáš? No, ale už to máš dělat, já ty takový dodělám. Tak co si nepočuje, co z toho hrát, si to bude rozhlas dostat. Cože? To je jeden. No jo, to je jasné. Jak to? A to je starý, nebo tak to je ten plech jedině, já to nečím, já to by byla krám. Víš, už mají střechu. Vidíš, že takhle, jak tam byl ten vítr, jak byl takhle a ta bouška, to je zrovna, říká, no, že to se bude stříklo, pro moc by bylo. To mi stačilo trošku si myslit. No, pod to, aby si myslím, zdá. Taková malinká, tak to byla metrová folie, tak by teda nás bylo, to by urvalo. Ale vůbec to nevěděli, já říkám, když se slyšeli, se to bylo, že to bylo. Říkám, ty nevíš, jaká byla vítr a mi byl na rád. No jo, no, tak jako... To znám, ale... Hoří skladová. No tak to ne. Zvoníš, jo. Tak to ne. Tak hrá pan Honza. Vyšlela ta vláska. A já ráno přijdu na poštu a ty jsou to vždycky balili, říkám, a tak jsem šla, a tak jsem šla už vidět, že tam jsem tam jako vyběhnul a říkala, já jdu naši, tak jsem hned naši. Stála tak pozorím na to, že bych mohla já se vyšel. No a já jsem zvolená na šupy a Jirky a Jirky a nic, ale až tam to tady se jí být někde, říkám takhle. Jak je to možná, jsou někde, ale že by je šli k vodní, to se mi moc nezdal, oni jdou po Vyhnici, že? A ještě Ložnice, no? No právě tomu. A těch auto, jako vždycky, a to už málo, tak to je důležité. No, ale byste měli vytržit vůbec, ale to bych to nemusí měli. Pojď kaká! Ne, mu to no já přijdu na poštu. Klášteré! Do toho! Klášteré! Já to zvolím. Jsem měla z poštu a já to tam podívat. To se krápe, to je hrozný. Dobrý, nebolí to. Pojď Maši, sám seš. Sám seš. Olinka. Voda. Odtálíš. Já nemám
To se všechno, pak už to zase bude dobrý. Tam na Luka, mají báreče. Jedni to. Myslím, že ty jsi to šlo stejně vedle. Myslím, že to šlo stejně vedle. Tak se ti se taky přines. Já jsem taky zapomněl. Teďka rád, kdyby jsme tu pauzu zkrátili na 5 minut a dojde k tomu, že kluci se sudými čísly si prohodí dresy.